Dobrý den, moje jméno je Vašek Nesvadba. Děkuju za inspiraci všech předchozích mluvčích. Jsem s tou úplně naplněn, tak doufám, že zvládnu tohleto povídání, že to nebude dostatečně dlouhý, pojedu velmi rychle. Faster 3.0 lehce naznačuje, že letos budeme slavit 30. výročí funkce v téhleté oblasti a vzhledem k tomu, že když jsme začínali, tak těch technologií, které byly možné použít na síťování a cokoliv jiného, bylo velmi málo. Tak mě paní zakladatelé naučili většinu toho si napsat sám, pokud je to aspoň trošku možné a dává to smysl ekonomicky. A v tom se držíme relativně dlouho. Budou to věci, které používáme relativně dlouho, některé vám můžou přijít zastaralé, ale je to taková inspirace o tom, co všechno se dalo udělat. Někoho to může pobavit, někoho to může inspirovat. Tak. Proč tenhle ten obrázek? Můžu si koupit, abych přežil tak dlouho v téhleté technologii, tak mám různé koníčky a nejvíc mě baví muzika. A buď to si člověk může koupit velmi drahou kytaru, která může být dobrá, ale nemusí být úplně dokonalá, alebo si koupí kytaru za polovinu ceny, protože to nejdůležitější na ní není značka. To je maximálně dřevo, z kterého je postavená a potom výška strun na 0. pražci, výška strun na 12. pražci, ohnutí krku, které se měří na 6. pražci a nastavení tady tohodle. Čili pokud použiju dva nástroje, tři za pár korun, za jedno odpoledne si to vyladím a ta kytara může hrát výrazně líp. A to stejné se snažíme udělat i na té technologii. Tady je, co všechno používáme, většina z vás to všechno zná, takže u toho nebudu zdržovat. Když jsme postavili v roce 2013 datacentrum, hledali jsme způsob, jak řešit prostředí, chlazení a tak dále. Opět jsme nenašli nic zajímavého, takže jsme si to postavili na Raspberry Pi a nějakých vlastních hardwarech. To řízení používáme to do dneška. Pak z toho vznikla firma Unipi Technology, která to dneska prodává poměrně všude. Tak. Co jsem sliboval v úvodu, je jak ušetřit adresy. Vím, že dneska už se povídalo o tom, že vlastně IPv4 už bychom neměli vůbec používat. Pojďme na 6, ono ještě chviličku to vydrží. A ten důvod, proč zmiňuji toto, je ten, že aby jsme nemuseli kupovat další 4, tak už dlouho pracujeme na tom, jak se efektivní jejich použití. Určitě si máte zkušenosti, že většina upstreamů, providerů, propojení, pokud jsou propojeny dva boxy, tak použije /30. Co to znamená? Že dvě ty adresy jsou úplně k ničemu. Čili je to 50% ztráta adres. Proto je úplně nejjednodušší použít /31. Kdo z vás to používá? Super. Takže doporučuji to zkusit. Ten důvod, proč se to někde nepoužívá, je ten, že spousta technologií to neumí dobře podporovat. Jak ty velmi drahé, tak někdy i ty velmi levné a jednoduché. A například u mikrotiku, který používám docela často na koncových zařízeních, je to tak, že tohle to není téměř nikde v dokumentaci a dá se to najít v nějakých konferencích. To znamená, pokud tam chci nastavit /31, tak použiju tohleto jako adresu, tohleto jako network a v tom okamžiku to začne fungovat. Tak. Na Linuxu to samozřejmě funguje automaticky, tam není potřeba nic zajímavého dělat, tam se to nastaví jedním příkazem, ale to, co my používáme už dlouho, možná by to někoho mohlo zajímat, je, jak vlastně ušetřit zase adresy i menší než /24. Takže zákazník nebo služba potřebuje tuhle adresu, vlastně 8 IP adres, normálně by to znamenalo, že jich má 6. Takže musíme dát dvakrát tolik. Pokud použiju tohleto, je to přes nastavení vlastně z command liney, používáme na to potom samozřejmě jiné nástroje. Takže gateway, peer, /29, pak samozřejmě je potřeba vyhodit, protože v tomhletom okamžiku se objeví to, že první a poslední adresa je adresa sítě a broadcast, čili zase bychom o ně přišli, ale tímhletím jednoduchým příkazem
se dají vlastně z lokální routovací tabulky vyhodit ty dvě adresy, první a poslední, a tím pádem vlastně fungují všechny o 128 až do konce. A aby to mělo vůbec ještě další smysl, tak je dobré zapnout vlastně proxy ARP a potom to funguje tak, že i když si ten koncový stroj nastaví /24 gateway 1 a na druhém konci infrastruktury bude to stejný a bude mít prostě vlastně další část tady téhleté sítě, tak oni se mezi sebou uvidí, protože on udělá ARP na ten router, on ví, že to není na tyhletý síťovce, pošle to dál a to routování funguje, je to úplně bez problémů. A nejvíc a nejraději to používáme v případě, kdy přijde zákazník a řekne, já mám tady u nás doma nějaký server a chci ho rychle přestěhovat do datacentra. Můžu tam nechat tu adresu, protože to máme všude zapojený, jo, VPNky se tam připojují a tak dále. Takže vezmu to, že třeba 130, napíruji úplně na jiný interface a jim to začne fungovat. Protože ten ARP vlastně přijde a router už si s tím poradí a někoho to nemusí zajímat. Tak, a co je důležité, tahle ta technologie nefunguje na IPv6, takže bych to rozhodně nedoporučoval zkoušet. Nevím, jestli to je záměr, ale logicky to nemá smysl, takže tam není potřeba se tím zabývat. Tak, a pak je ještě další věc, kterou jsme používali docela dlouho, a to je vlastně, že ten peer na Linuxu se dá použít v podstatě mezi dvěma jakýmkoliv adresama. To znamená, pokud chce člověk ušetřit adresy na infrastruktuře, což není až tak důležité, ale ten přehled o tom, jak ta infrastruktura vypadá, když v tom hledáme problém, tak je dobrý mít vlastně každý router má dvě strany A, B, propoje s těmi ostatními. Na jedné straně použije jednu adresu, peer na druhou, a tu stejnou adresu i proti jinému. To znamená jednička na dvojku, jednička na trojku, jednička na čtyřku. A aby to bylo aspoň trošku vysoce dostupné z pohledu těch IP adres, tak na té druhé větvi se používají jiné. A tím pádem se strašně jakoby sníží počet adres, což není až tak důležité jako to, že když potom člověk hledá ty chyby, tak vidí přesně, který koncový zařízení, kterého se to týká. A samozřejmě tohle to jsme zkoušeli i na technologiích typu Juniper a podařilo se mě ho totálně sestřelit, ale zase je musím pochválit, že během asi týdne vydali novou verzi firmware, respektive softwaru, takže to začalo fungovat. Má to jenom jednu drobnou chybičku, že tam se to nastavuje trošičku jinak a tím pádem vlastně v pohledu BGPka už je to multihop, což nechceme používat. A teď už jsme u BGPka. Já jsem zapomněl zmínit to důležité, co jsem chtěl, že úplně nejdůležitější technologie, kterou mám úplně nejradši, už jsem tady pány za to chválil i dámy mnohokrát, že BIRD, ta technologie od té doby, co je používáme, tak na routování nevznikl jediný problém z důvodu BIRDu. Pokud došlo k výpadku nebo k problému, tak to byl lidský faktor anebo výpadek hardwareu. To routování jako takový funguje naprosto dokonale. Má smysl šetřit IPv6 adresy? Jsou jich miliardy? Asi ne, že? Ale z mýho pohledu to trošku smysl dává, hlavně pro ten rychlý přechod a pro to, aby se s nima zbytečně neplýtvalo. Jeden z těch důvodů, pro který nám to dává smysl, je ochrana proti neighbor cache útokům. Setkal se s tím někdo? Děkuju. Je to věc, o které se psalo, teď dlouho o tom nikdo nemluvil, nevím proč, pravděpodobně proto, že 100% útoků DDoSových chodí na čtyřkové adresy, pravděpodobně proto, že ty technologie jsou použitelné a útočníkům se nechce psát něco svýho, ale myslím, že v momentě, kdy se přejde na IPv6, tak tohle to přijde. Já to zkusím teda velice rychle popsat. Když si představím, že na jednom interfejsu na routeru mám /64 a mám tam těch adres třeba 10, tak si zkuste zhruba spočítat, kolik to může být ARPů, které se musí dostat do paměti a pokud na to přijde útok, který jakoby se snaží vyrobit provoz na všechny ty adresy z toho rozsahu, tak u slabšího hardwareu se to prostě ucpe
A tím pádem u některých technologií může dojít i k tomu, že vlastně vypadnou ty existující záznamy o těch neighborů a tím pádem se to vlastně celý sestřelí. Zkoušeli jsme to doma na různých technologiích a funguje to. Takže. A další důvod je, aby ty routovací tabulky nebyly zbytečně velké, takže důvod, proč to použít. A teď jak? Často se stává, že přijde zákazník, například do datacentra, který chce šestky, ale chce jednu adresu. Já mu dám /64 nebo /60, on z toho použije jednu adresu. Mně to přijde trošku škoda. Takže ten návrh je takový, že na interfejsu, kde opravdu použijí jenom jednu nebo několik málo adres, to uděláme takhle, že se dá /120, což je připraveno jakoby na 16 subnetů, kterým mají vlastně adresy, když je to vidět tady. Je to v podstatě 16 adres, ale z toho použije pouze 13, aby tam byl nějaký prostor. Je to krásně přehledně vidět, to znamená, jeden zákazník má 20, druhý má 30, no, 2.0, není to vlastně desítková soustava. A tím pádem já tady mám vlastně jenom jednu routu, která se potom transportuje po všech možných BGP dál. A v případě vlastně interních, tak jak tady bylo zmiňováno, jestli někdo používá eBGP ve vnitřní síti, aby jsme to zkusili, my už to používáme docela dlouho a je to super. Speciálně proto, že vlastně to spojení jakoby nejkratší tou cestou je jednoduchý než přes eBGP, dá se to líp ladit. A vždycky, když dostanu routu a pak to analyzuju, ať už systémem nebo ručně, tak vidím, odkud mě ta adresa přišla, což je super. Takže tam je vlastně jedna adresa a v případě, že by těch zákazníků tam bylo víc, tak prostě jenom roztáhneme masku a pokud zákazník chce víc než pár adres, 60 nebo více, tak se to naroutuje typicky ideálně přes tu dvojku. To znamená, že tady by to byla 22, tady by to byla 32, což je zase jednoduché potom z hlediska automatického generování a hledání nějakých problémů. Další důvod, proč použít ty IPv6 trošku jinak, než bylo původně v plánu, nás baví tohle. Já si myslím, že to může pomoct úplně každému, kdo se nechce věnovat nahlížení do dokumentace. Takže pokud ty adresy vypadají na konci stejně, speciálně na pírech mezi routery na ty hlavní infrastruktuře, tak tohle to dává smysl potom při hledání nějakých problémů. Se to výrazně zrychlí, než když jsou tam úplně jiné adresy. Tak zkusím zrychlit. Máme vlastní systém, který konfiguruje cokoliv, aby se nemuselo tam chodit fyzicky. Říkáme tomu netadmin a flyif je něco, co dřív neexistoval, Ansible ani nic podobného, takže jsme si to napsali sami speciálně na ty síťovky. A buď to se to nakliká přes webový rozhraní a je tomu technikovi je úplně jedno, kam to přestěhuje, protože si to vybere, vidí to jako virtuální prostředí a v případě, že to chce odstěhovat, tak jenom změní koncový router na něco jiného, odklikne to, ono se to naimplementuje a funguje to. Tady je vidět ten proxy ARP, routing a filtr, přesně z toho důvodu, aby neodcházely od nás adresy, které u nás nejsou a nespůsobovaly útoky. Tak, část toho pořád ještě děláme přes Ansible a samozřejmě na Ansible existuje spousta modulů na různé technologie, ale my jsme si dovolili napsat vlastní poměrně jednoduché, a to z jednoho jediného důvodu, že každý ten modul má svoje názvy, to znamená, že bychom se museli učit 10 různých názvů, takže jsme si to udělali tak, aby to bylo vždycky stejný. A tady je příklad toho, nevím, jestli to je vidět i zezadu, jak máme přípojku teďka novou na NIX5, IP adresy, ASK, MET a filtry. A v případě, že to budu chtít dát na Linux nebo na něco úplně jiného, tak v podstatě tohle, vlastně ten zápis je úplně stejný, jenom to přepnu na jiné zařízení. A úplně stejně děláme vlastně i IP adresy. Jak na Juniper, tak na Linux,
tak na mikrotik úplně stejně, takhle se to zapíše a funguje to a tím pádem to může dělat v podstatě i dohled, aniž by se cokoliv to. A ohledně toho automatického nastavení sítě, pokud by někdo nechtěl použít to, co jsme si tady sami vyvinuli, tím chci říct to, že by to mohl být open source, ale nemáme čas se tím zabývat. Takže děkuju. Takže IFAP down je jednoduchá náhrada, IFAP down 2, pardon, je náhrada toho, co se používá na Linuxu už dlouho a má to jednu úžasnou výhodu, že se to zapne nějakým konkrétním příkazem a po změně konfigurace on smaže to, co jste smazali v té konfiguraci na těch interfejsech a to ostatní nahodí, takže tak přemýšlím, zbývá posledních 5 minut. VRRP asi používá kdekdo, protože zákazníci, všichni bychom chtěli, aby měli BGP, oni to samozřejmě nemají, takže VRRP může existovat na různých technologiích. My používáme Keep Alive D. Pokud s tím nemáte zkušenosti, doporučuji to využít. Má to úžasnou výhodu, že kromě toho, že to nahodí adresy, tak vám to může poslat mail, restartovat nějakého démona nebo cokoliv. Od té doby, co používám Cumulus Linux a velký hardware, který má 64 síťovek a víc, tak pohled přes IP ad je naprosto nepřehledný, proto jsme si dopsali jednoduchý skript, který to seřadí tak, aby to bylo přehledné. Kdyby o tom měl někdo zájem, je to asi 5 řádků. Tak ta vysoká dostupnost funguje v podstatě ještě tak, že konfigurace se naleje na jeden router a ten druhý se chová jako brother a bere si to od něho, ten konkrétní interface, aby ho zálohoval v případě, že dojde k výpadku, takže proběhne takováhle věc. A to nejdůležitější na tom, což se u různých jiných technologií byl ten problém, že když se začne rekonfigurovat interfejsy a mezi tím to VRRP naskočí, tak se ty dva procesy můžou seknout, to znamená klasický lock tam musí být, aby on věděl, že teď to ještě nahazuju a pak to zhazuju. A to nejzajímavější, co jsme si polepšili, když VRRP vypadne jenom tím způsobem, že tady, tahle tady se něco zasekne a nejede ten provoz, tak co se stane? Oba ty servery řeknou, hele, já jsem master, protože nevidím toho druhého, začnu propagovat tu adresu přes BGP do zbytku infrastruktury a pak se stane co? Že něco teče sem a je to docela bordel, protože to nemusí fungovat. Takže proto jsme si udělali jednoduchý skript, který počítá, kolik teče příchozích paketů a ten skvělý BIRD využitý na to, že v případě, že tady je nějaký limit nastavený, tak se, respektive je tam málo, tak on zdraží tu adresu, reloaduje se to a potom, když tenhle ten je teda funkční, protože odsud mu tečou data příchozí, tak on to posílá sem a ten problém je vyřešen. A úplně to nejzajímavější, pokud by to, protože nahoře router, který má hardware drahý, full BGP, tady je levný hardware, který má mnohem míň adres, který dostane, respektive route, který dostane do hardwareu. Tady je zákazník, který se rozhodl včera, že chce full BGP tabulku. Tak samozřejmě buď toho můžu napojit sem, tam je toho, těch interfejsů je málo, nebo tam pošlu přes switch, což je takové trapné. Takže jsme to vyřešili takhle. Přes BIRD uděláme paralelní tabulku, do které si odsud pošlu full BGP a jediný, co tady si označím, že tahle ta adresa se má propagovat do hlavní tabulky routovací, abych o ní věděl všechno ostatní. Mě tady na tomhle tom routeru nezajímá, čím mě to nezabere místo. V RAMce to zabírá vlastně ze dvou směrů IPv6, IPv4, full BGP tabulky asi 500 MB, což projede úplně na všem. Tak. A to nejdůležitější, a co mám nejradši na BIRDu, je ten filtr, pipe. To znamená, abych dostal ty routy, které chci z vedlejší tabulky do hlavní, stačí jeden jediný řádek. Pokud je komunita takhle, tak mi to nalej do mainu a zbytek zahoď. Což na spoustě drahých technologií takhle jednoduše nefunguje. Tady je spousta dalších věcí, kdybych to měl náhodou krátký, takže moc děkuju za pozornost. Jsem připraven na otázky. Jo, děkujem. Nějaká otázka někde od vás? Nebo má někdo názor? Maria Matějka, vývojářka BIRDu, děkuji za pochlebování. Jsme rádi a doufáme, že budete spokojení s BIRDem i dál.
Děkuju. A ano, zapomněl jsem zmínit to, že jediné, co mě na Birdu chybělo, o tom dneska přednáška byla, tak jsem moc rád, až to vyzkouším. EVPN, VXLANy, to je jediné, co mě v tom chybělo. A na to, že jsme open source, tohle to si fotí u nás datacentru spousta zákazníků. Já jsem si to taky fotil. Tak, děkuju. Náklad na tuto technologii, když nefunguje už vůbec nic. To znamená, použitej monitor, použitá klávesnice, tohle to stále asi 750 korun. V Bauhausu. Bauhausu. Aha, pardon, to nebyla reklama. Ne, to je v pohodě, to se tady může. Takže tak. Tak je tady ještě poznámka od Zigiho, a to nebudu ani číst, ale není to dotaz, ale řekl bych, že je to tip. No, v posledních verzích toho příkazu IP je tam možnost dát minus BR jako brief a color a pak máte krásný barevný a stručný výpis. Aha, tak děkuju. Takže zase něco, co už používáme dlouho a dneska ta technologie je nová, proto chodím sem, abych se dozvěděl, co jsme přehlédli. Děkuju moc za pozornost. Tak děkujem.